Ahoj deváťáci. Já sundám masku, protože je tady úplně zbytečná. A já mám pro vás dneska takový speciální, bonusový a především dobrovolný úkol, kdy máte šanci získat známku. Ta známka nemůže být špatná. A co po vás budu chtít? Protože v nejbližší době nás čekají geologický období Země, od jejího vzniku až po současnost, tak mě napadlo udělat to trošku netradičně a vaším úkolem bude vybrat si nějaké období v historii Země, to znamená pravděpodobně pravohory, druhohory, třetihory, a vytvořit z věcí, které najdete doma, někde v garáži, v koupelně, v kuchyni, na půdě, ve sklepě, nevím, model zvířete z toho období, tak aby si bylo co nejvíc podobný, to zvíře vyfotíte a pošlete mi ho buď na e-mail, nebo ho uložíte do Google učebny, většinou už to umíte a je to pro mě takový hodně přehledný. A budu chtít, abyste vytvořili tohleto. Zkuste se s tím nějak poprat. Upozorňuji, že nechci, abyste to zvíře kreslili nebo malovali, to fakt ne. Nechci, abyste ho modelovali z modelí. Nechci, abyste využili věci, které máte doma, které běžně potkáváte doma. A z tohohle všeho vytvořit model teda nějakého živočicha, asi si budete muset otevřít učebnice, možná nějaký internet, nastudovat si trošku něco. A tohohle živočicha vytvořit, vyfotit, poslat. Držím palce, myslím si, že to nemůže dopadnout špatně, bude to super, moc se na to těším. A moc rád bych vás viděl naživo, ale trošku mám strach, že to asi neklapne. Takže se mějte hezky, držím palce, hodně zdraví a budu se na vás těšit někdy jindy. Mějte se hezky.